Dámy a pánové, naším dalším hostem je Magdaléna Mikulandová. Večer, my se s paní Magdalenou známe, protože já jsem se u ní dal do toho rekonstrukčního procesu, abych se omladil a vypadal mladší než vy. Že jsem se metabolicky úplně srovnal a to jsem vlastně dělal tady u paní Magdaleny. Jste se mnou spokojená jako se svým klientem? Já jsem s váma obrovsky spokojená. Já s váma taky ohromně, takže jsme oba spokojení. A když jsem takhle teďko v linii, tak budu dělat Microsoftu, to vypadá. Teď jsem tady zjistil, že tam dělají lidi, kteří nevědí ani o pumpách nic, ale... Na druhou stranu, u vás je to zajímavé, vy jste člověk, který... Vy jste začínal vlastně jako porodní asistentka, že jo? Ano. Pak jste se specializovala a dodneška se tomu věnujete, té problematice porodní. Pořád porodnictví, gynekologii dělám, ano. No a teďko jsou ty ohromné vánice, jestli rodí doma nebo ne. Já teda nejsem tak v tom úplně žhavej, protože mě to tak nepálí. Nechystáte se už doma takhle, rodit. Musím vám říct, pokud jde o cizí ženy, mě je úplně jedno, kde rodí. Uh-huh. Já trošku jsem byl nervózní doma, ale v případě, že bychom měli rodit doma, tak bych asi nebyl doma. Nakonec to byste uplatnil vlastně ten model, že dřív se rodilo a chlapi šli z chalupy. No tak, abych se tam neplet, taky ne. Zavadím, povalím něco, zvrhnu. A přišla porodní bába dřív, ano. Ještě oni řekli těm chlapům, ať jdou pryč, a pak se ozval ten křik, že jo, a... Zase byl vpuštěn. Pláč a oni mu šli říct do hospody, že už může domů. Tak, tak. No, a co vy si o to myslíte, tak on se to taky vyvíjí, to porodnictví, ne? Nějak, a vy to znáte dobře. Tak porodnictví je nejstarší obor obecně v medicíně. Tudíž, abych řekla pravdu, samozřejmě určité vývoje tam jsou vidět, ale na rovinu. Dokud se bude rodit tak, jak se rodívalo dříve, tak nevymřeme jako lidstvo. Když si uděláme opravdu velké změny, tak se skutečně domnívám, že uděláme fatální chybu. A to jaký znamená... můžeme udělat velký změny? No právě. Vy jste říkal, také se to vyvíjí. Vyvíjí se to velice málo a myslím si, že to je dobře. Dobře, jo. Ten vývoj by měl být v té empatii určitě, v tom, že by ty ženy měly třeba možnost si víc zvolit, co chtějí. Dobře, ale obecně no, ale... já nejsem pro porody doma. Nejste. Ne. Zažila taky... jsem dost porodů, dost jsem jich odvedla na to, abych věděla, že stačí opravdu malinko a může se stát katastrofa. Teď... Ale nejsem proti tomu, aby si ženy vybíraly prostě, co chtějí. Já vím, ale ona si vybere to, jak rodí tamhle někde v Africe a řekne, že chce rodit do vody v kleče nebo co. Tak do vody v kleče, to není zase jako africký přístup úplně. Ne. A jde to vůbec? Do vody jde určitě v klečere no, do vody taky. Nevěřím, a v klečere rodit. V klečere taky, no. Tak já nevím, víte, já jak to vypadá, porod, kudy má to jde a tak? Tak. Tušíte. Takhle. Takže v kleče by to mohlo není to tutáč, ale mám velký podezření. To znamená, zřejmě jste ani u jednoho porodu nebyl svých synů? No, já jsem byl u jednoho. No tak pozor. Ale proti svý vůli, ten doktor, ale já byl u císařského řezu. Jo takhle. No to ještě daleko náročnější. To je pravda. Já točil video, celý je na šikmopě, já byl opřenej od toho doktora. Ale já nechtěl. A on řekl, když jste si vzal kamerku, já vám dám dobrý flek, no. Takže z první řady já to měl na pobijan připravený, rozumím. No. A on mě vzal na to, já myslel, že tam zešílim, no. A pak ještě tam na konci jeden Ivanku fackoval, ten doktor. Co nám běh, o co mu jde, on říkal, my probíráme. Ano. No, ale vy nejste teda příznivcem doma, to mě stačí. Ano. Já taky ne. A taky proto, že jo, pak vám budou rodit v domě, bude tam řev všude, budou rodit kde kdo. A budou, rodíme víkend, tak se holky domluvili. No. Si chcete pustit hudbu, já všude. No. Tak já taky doma nehraju fotbal, tak jako... Ano. No. A další věc... Teďko k tomu, co jsem dělal, a to je ta metabolic balance, že jo. Je to, tak dneska je těch metod plno, že jo. Ano. Jako jsou diety, já nevím, a tohle není dieta přece. Tak. No a to je na tom důležitý. A proč teda se hubne, když to není dieta?
Vy jste docela hezky to tady nazval, protože skutečně metabolic balance není o dietě a o hubnutí, ale o vlastně navození správných metabolických jednotek, to znamená životního stylu, a zhubnutí jako vedlejší produkt toho, že ten metabolismus začne zdravě fungovat. Abych vás upozornila, je spousta lidí, kteří při metabolic balance naopak přiberou, protože to jejich tělo vyžaduje. Potřebuje. Je to v podstatě vyrovnání těch chemických vazeb v těle natolik, aby to tělo začalo mnohem lépe, snadněji a programovaněji vlastně fungovat. Možná si můžeme říct, jako, že to tělo si vzpomene, jak fungovalo před 15, 20, 30 lety. Si dejte. A... Máš ukazovat na mě. No, vy jste myslel na Aňu. No. Si dejte, jsme tady a jako vedlejší produkt toho, že se zhubne, ale jenom abych vás upozornila, to není pro tlusté nebo pro hubené, pro zdravé nebo nemocné, pro staré nebo mladé. V podstatě bych řekla, že to je životní styl, který by měl zjistit každý, protože víte, které potraviny mě vyhovují, to bych měla vidět od malička. Já vím, ale víte, že mě nevyhovovali na začátku, že jsem byl podrážděný z toho. Pamatujete to? Vám nevyhovovalo to, že jste se musel jakoby napasovat do nějakého programu, no, a říkal jste, že nejste žádná manekína, no, abyste musel žrát zrní. No, to tudíž tak bylo. My jsme si s Ivankou vyměnili pár SMSek, jakoby pomocných, a spacifikovali jsme vás. Vy jste vás. Měla u mě výhodu. Já byl jak morče, ale pokusný. V podstatě, ale dobře to dopadlo. Jo, no ne, tak vám se povedlo sfanatizovat moji ženu, která se stala vaší oddanou asistentkou, zejména v práci na mě potom. No, ale pak děláte další věc, ta mě taky zajímá, protože myslím si, že perspektivně by pro mě mohla být atraktivní, a to je ten IT aging. Ano. To jako protistárnutí, zastavit to definitivně, to svinstvo. Ano. To by se říct. No. A jako to by mě zajímalo, ne teď, jako, ale kdybych pak sešel nějak. Co se dá dělat v té věci? Jako... Tak zase, anti-aging je obrovský široký pojem. No lidi je, si no. pod tím pojmem můžou představit, že jdou na botox, přestože si dají perličkový koule, nějaký perličkový koupele. Perličkový koupele, jsem chtěla říct. Ne, mluvte, no, potřebujeme. Anti-aging může být všecko možné. Já jsem vám chtěl říct, jste ostrý anti-aging. Ale tak dobře. Znáte moje, samozřejmě můj prapůvodní obor, takže já nejsem daleko od těchto věcí, ale ano. Každopádně správný anti-aging z toho medicínského úhlu pohledu znamená, že oddaluji stárnutí, které není v těle nezbytně nutné. No. To znamená, že se ráno probudím a jsem o den starší, je naprosto jasný, s tím neudělám nic. No to není bomba žádná, no. Jako tohle ale zjištění. Jak stárnu, jak biologicky stárnu, to můžu obrovsky ovlivnit. A no vyhodím zrcadlo. Jedna možnost. Čím začnu? Jedna hajzle, hele. Furt tady ten děda kouká v koupelně, hele. Něco na ten způsob, kdo jsem pověsil jo. tenhle obraz, co no? Co jsem, ale... zvedá to šedou myš, nej to dá. No. Ale každopádně dneska se objeví prostě nové trendy, u kterých se ukazuje, jakým směrem se právě anti-aging... No, ale tak co bych dělal, abych jako to zastavil? Co bychom tak dělali v tom programu, myslím? Tak, v současné době existuje několik vědeckých skupin světových, které... No, ale co bych já dělal? No, ano. Kdybyste co by se ode mě chtěla? Co byste ode mě chtěla, abych to zastavil, to stárnutí, kdybych byl v tom anti-aging programu? Tak vy v něm trošičku jste, možná jste to nepochopil úplně, ale... To si objednala Ivanka taky. Hele, to já pro ní vezmu taky tuhle rundu jednu. Ivana, ta v tom jede, to ani nevíte. No jasně. Ona je v anti-agingu. No jasně. Tak to já se ani mrknu. No. Každopádně znovu, když to vrátím zpátky, skutečně anti-aging v tom pravém slova smyslu je především to zdraví, který uplatním, protože když vám dám na výběr za A, že tu budete do 110 a 30 let si z toho nic nebudete pamatovat, no. A nebo B, že umřete v 90, ale poslední den budete vědět. Ale se švihadlem v ruce. Ano. Potom to je. Udělám bajíčko. A umřete. Přesně tak. Přesně tak. Do 90.
taky, ale poslední den budete vědět, který dveře jsou na záchod, tak si vyberete, většina lidí si vybere B. A to je vlastně ten obor, který se obrovsky vyvíjí. Mě zaujalo posledně, jak jste říkala, že tam mám z toho pravěku něco. Co jste to říkala? Ano. Mohla byste to tady říct? By věděli, lidé, jako... Lidé obecně mají v těle vlastně víc geneticky vázaných prvků z období pravěku a nějakých lidí, kteří běhali za mamuty, než tak, jak žijí dneska. Mm-hmm. A ta diskrepance, ten problém vzniká vlastně tím, že my žijeme posledních 100 let nadmíru ve všech oblastech, i právě třeba přijímání zajímavé stravy, která je prostě velmi syntetická, jíme pořád. Ale naše třeba inzulínové receptory opravdu pracují, jako když dřív lidi hodně běhali, chodili 25 kilometrů denně a jedli opravdu málo. A teď vlastně do téhleté genetické výbavy my dáváme jídlo co hodinu. Ochutnáváme, jdeme zaplatit benzín, vracíme se s čokoládovou tyčinkou. A vlastně úplně to tělo dostáváme do něčeho, na co to tělo vůbec není připraveno. Abyste mohli změnit genotyp nějaký ve vašem těle, potřebujete 500 let úsilí. 500 let, 500 usilnu, let usilí. To nemá cenu začínat. A když se... A navíc mi to říkáte pozdě, že jo? Každopádně tak, jak dneska lidstvo žije, tak to je posledních 100 let, že jo? Tak nadmíru, tak dobře, tak zbytečně. No ale máme v sobě z toho pravěku a já jsem tam u toho měl červený, měl... že toho má moc, nebo tak, co? Tak, vy jste měl vysoké triglyceridy. Čili já jsem vysoké pravěky, jako nebo co? V podstatě ano. Tak, jo, čili já bych viděl mamuta, tak hned jako budu vědět, co s ním, nebo? Přesně, tak by se to dalo říct. A tak jako když se tak projevujete do určité míry, máte v sobě takový určitý jakoby typ té možnosti, děvčata, kterou... Děvčata, nesmějte se. No, jste mě nevychali dopovědět. My tady jedeme fajty edgingu, hele, za rok nastoupíte taky, nebojte. Ale, ne, a tak... Ono se to vyvíjí, to je pravda. A druhá věc je, ono je to taky z toho přebytku, že jo? Vlastně lidi mají dost prostředků na to, aby si dali a dopřáli, co chtěli. Ano. A já jsem si to teda dával taky, ale musím říct, objektivně je to dobrý. Štítím se svých bývalých žrádel. Ne, je pravda, že nemám s tím žádný problém a jim úplně něco jiného. A cítím se daleko líp. Tak ten princip je postavený na tom, že ne všechny jídla, které jsou zdravé, jsou vhodné zrovna pro vás. No. A v tom to je, že vlastně vy opravdu dostanete sortiment jídel, které jste jedl doteď, ale jsou vyčleněny a hlavně na tom začátku na ty, které vám absolutně vyhovují a nezatěžují vlastně tu metabolickou jednotku. Ale paní Marlén, jestli se pamatujete, já mám předepsaný jedno jabko denně. Ano. Mala byste být tak hodná a vyřídit s mojí rodinou, aby tam to jabko bylo? Dobře. Jo. Já bych zařídit. Pánové, vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na stranu u tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. Počkejte, a ještě tohle, to jsem se ani nepodíval. Prosím vás, a tohle je důležitý, to je kresba, kterou udělala Lela na závěr. Tady je napsáno rohlík, kompot, jo. No, Jeníkova bašta, ale já jsem nevěděla, že už jste takhle pokročili. A proč tam není jehelníček? Zas ne. Ale krásný, děkuju.